Dobrý den, milí diváci, vítám vás u sledování dalších vězných rad. Nyní se podíváme na období, které je před námi, a to je 27. dubna až 10. května. V pondělí 27. dubna bude Luna ve znamení blíženců ve své přibývající fázi. To znamená, blíženci, to je taková vzdušná, rychlá energie. V těchto energiích se chceme přátelit, komunikovat, jsme otevření různým informacím, o nějakým obchodním věcem, dovednostem a tak dále. Takže je to taková rychlá, vzdušná energie, která nás provází v tomto dni. A takovým sympatickým symbolem tohoto dne je jeřáb neboli ibis. A to je, ten nás učí koncentraci, což je velmi dobré právě ve dnech Luny v blížencích. Takže se máme učit koncentrovat na určité cíle, jak se říká, ten fokus, prostě mít fokus. A svátek dnes má Jaroslav a Jarolím. A v oblasti zdraví si musíme dávat pozor na vlastně dýchací systém, plíce a taky paže. To jsou takové háklivější oblasti znamení blíženců. A z barev můžu doporučit třeba světle modrou, světle zelenou, z kamenů třeba krásný amazonit nebo tyrkys a z vůní třeba cedr nebo vetýver. Živnou kvalitou těchto dnů je tuk. A je před námi úterý a středa 28. a 29. dubna. A v úterý a ve středu se Luna přesouvá do vodního domáckého znamení raka. V tyto dny většinou řešíme právě své zázemí, domov, rodinu, rodiče, děti a tak dále. Věnujeme se péči o domácnost, vaření a taky ale nápravě vztahu těch domácích. A v úterý je takovým pěkným symbolem žezlo. To přináší vlastně takovou tu yangovou energii, příliv energie, ale taky takovou energii rozhodnosti, vlády, vlastně toho, že dokážeme věci rozlousknout, dokážeme se někam posunout, což právě v těch energiích toho raka je docela žádoucí. A dnes v úterý má svátek Vlastislav a Paris Hilton. Takže těm, které známe, popřejeme. Ve středu toho 29.4. má svátek Robert, Roberta, Rodrik a Roger. Takovým krásným symbolem ve středu je Fénix, to je ten bájný pták, který vstává z toho popela. Je to vlastně proměna, transmutace, regenerace vědomí, regenerace vlastně hmoty i vědomí. A takže máme trošku vlastně se zastavit a zapracovat na sobě právě v těch oblastech, kde nám něco nevychází, pokulhává, kde se necítíme jaksi pevní v kramflecích. A takovou pěknou vlastně kombinací barev v těchto dnech může být bílá a šedá. To je taková prostě kombinace velmi nenápadná, nenápadně elegantní. A svůj outfit můžeme vylepšit perlami nebo měsíčním kamenem a z vůní můžeme vybrat tonku nebo ambru. Živnou kvalitou těchto dnů jsou sacharidy. Dáme pozor na oblast, v oblasti zdraví dáme pozor na hruď a jsme takový opatrnější právě na oblast prsou. A jsou před námi tři dny, kdy bude Luna ve znamení ohnivého lva. To je čtvrtek 30. dubna, je to pátek 1. května a sobota 2. května. Ví energie taková zase ohnivá, aktivní, prostě chceme se taky jako líbit ostatním lidem, vyzařujeme takovou tu autoritu, toužíme po nějakém uznání a prostě jsme takový více společenští v mezích možností, které nám tato doba skýtá. Takže vlastně ty starší ročníky by určitě měly dát pozor na srdce
a krevní oběh, neměli by přehánět nějaký pohyb, nějaký prostě cvičení nebo nějaký náročný vycházky a tak dále. Ve čtvrtek je takovým negativním symbolem netopír. Tak to je vždycky vlastně takový napětí, cítíme v sobě napětí, nebo lidi kolem mají různá, třeba mají různé problémy a můžou to na nás projektovat, takže jsme opatrní, nejdeme do nějakých jako hádek, výměn názorů a tak dále, neděláme žádná zásadní rozhodnutí v tento den. A takovým svátek má dnes Blahoslav nebo Blahoslava a taky Blahomír, takže jim popřejeme, jestli máme takové lidi kolem sebe, určitě jim uděláme radost. V pátek 1. máje je svátek nejen práce, ale také lásky, takže bychom měli mít láskyplné vztahy a pokud je to jenom trochu možné, tak se s někým políbit pod rozkvetlou třešní. A nakonec znamení lva patří k srdci, které je vlastně zřídlem lásky. A také fontána, symbol tohoto dne, ukazuje na radost, na hojnost, na zdraví, které právě z toho srdce, jako z fontány, má vyvěrat do našeho okolí. V tento den má také svátek Jeremiáš a Pamela, takže bychom jim měli popřát. V sobotu 2. května má svátek Zikmund a Atanas a takovým krásným symbolem tohoto dne je koruna, čili to je den proměny, nových plánů a počátků, které ovšem realizujeme až v budoucnosti při lepších konstelacích. Z barev vybereme žlutou, bílou, z kamenů třeba citrín nebo křišťál. Ke královskému znamení lva náleží královna všech květin a to je růže. Růže, takže vůně růže anebo vůně audu. Živná kvalita těchto dnů je bílkovině ovocná. Je před námi neděle 3. května a pondělí 4. května. V těchto dnech bude procházet lunární cyklus znamením Panny. Panna je zemní znamení, jsou to osoby, které hledají stabilitu. Je tam zemní energie, je tam touha po tom řádu, po pořádku v životě, ve všech oblastech. No a Panna vlastně je znamení, které si musí více než ostatní znamení hlídat zažívání a pečlivě vybírat, co jí, ty kombinace těch jídel a tak dále. Takže Panny mají vlastně háklivější zažívací systém. V neděli má svátek Alex nebo Alexa a takovým krásným symbolem toho dne je srdce. Takže ze srdce dáváme lásku, odpuštění, radost a v pondělí má svátek Větoslav a Florián a symbolem tohoto dne je kolo. A to je zase pohyb, změna, aktivita, rozhodování. Chceme svůj život měnit, ty energie, které přicházejí, prostě jsou takové, že nás dávají jako ty myšlenkové, ty myšlenky do pohybu. A Panna je střídma, takže se nemusíme obávat, že bychom dělali nějaký zásadní, riskující prostě rozhodnutí, které nás nějak poškodí do budoucnosti. Takovými barvami, které se hodí pro tyto dny, tak to je růžová, modrá, z kamenů vybereme kunzit nebo akvamarín a třeba z těch vůní takové ty pudrové, květinové vůně a živnou kvalitou těchto dnů je sůl. A je před námi úterý 5. května a středa 6. května, kdy bude luna ve znamení vzdušných vah. Váhy, to všichni víme, jsou takové znamení diplomacie, tolerance, pochopení, kdy prostě jsme takový otevření druhým, kdy dáváme do pořádku naše partnerské vztahy, ale nejsou to jenom partnerské vztahy jako s partnerem, láska, ale jsou to i obchodní vztahy, pracovní vztahy a tak dále. V té zdravotní oblasti musíme dávat pozor na oblast ledvin, bederní páteře, boku. V úterý má svátek Klaudie a Klaudius a ve středu má svátek Radoslav a Radislav.
V úterý je takovým pěkným symbolem trubka, čili prostě to je takový symbol, který přináší silné informace, zajímavé věci. Hledáme vlastně to, jak bychom se nejlépe realizovali ve své profesní oblasti. A ve středu buďme opatrnější, protože symbolem tohoto dne je had. Takže to můžou nastat různý nedorozumění, potíže s ostatními, takové pomalejší jednání, někdo nás třeba, dozvíme se, že nás pomlouvá, různá manipulativní jednání a tak dále. Takže ve středu buďme opatrnější. A z barevného spektra vybereme šedou, růžovou, z kamenů třeba krásný safír nebo hematit a z vůní ilang-ilang a nebo kosatec. Živnou kvalitou těchto dnů je tuk. A je tu čtvrtek 7. května a pátek 8. května. Luna bude ve znamení štíra. Štír je vodní znamení, takové tajemné, takové prostě, to jsou lidé, kteří nás nenechávají chladnými. Buď je zbožňujeme, anebo je nemáme rádi. A to 7. května ve čtvrtek je úplně ve znamení štíra a on se bude odehrávat popolední ve 1:15 12:45. Takže ti, co chtějí, co mohou, si můžou udělat rituál. V těchto dnech vlastně se otevírá naše podvědomí, takže můžeme bádat, hledat, zkoumat naše podvědomí, naše negativní karmické vzorce a můžeme vlastně hledat jejich nápravu, čistit svůj osud, prosit za to a měnit svůj život. Takovým krásným symbolem tohoto dne je motýl. Den proměny. Z té kukly vylétá ten motýl a je to zase ta vlastně transformace. V tento den má svátek Stanislav a Stojan. V pátek toho 8. května má svátek Zlatan, Zlatko a Zlatomír. A Luna je ve své ubývající fázi ve znamení štíra, jsme po úplňku. Takovým pěkným symbolem je zvon a to je vzestup ženské energie. Ve spojení s tím znamením štíra je to, tento den může být hodně tak nabitý erotikou, touhou po spojení, prostě po lásce a tak dále. Takže z barevného spektra můžeme vybrat světlemodrou barvu, černou, z kamenů třeba onyx, nebo křišťál, aurický křišťál s takovými modrými tóny. Z vůni bych vybrala santal, anebo pačuly a živnou kvalitou těchto dnů jsou sacharidy. A je před námi závěr, víkend, sobota 9. května a neděle 10. května. Luna se přesouvá do znamení ohnivého střelce. A střelec to je znamení takové pohyblivé, je pod vládou Jupitera, veselé znamení, přátelské znamení, znamení, které hledá pravdu, je hodně aktivní a v těchto dnech nám prospívá všem pohyb a střelec rád plánuje. Plánuje cesty, tak snad i cesty nám budou už povoleny, že můžeme plánovat svoji dovolenou a tak dále. A po oba tyto dny vlastně je takovým symbolem zrcadlo. A to vidíme věci ve skutečnosti takové, jaké jsou. Nic si nenamlouváme. Ostatní vlastně nám odráží to, jak nás vidí, jak my vlastně jednáme, jak prostě jací opravdu jsme. V sobotu má svátek Ctibor a Honoráta a v neděli toho 10. je to Blažena a Gordon, takže jim popřejeme. A takovou vlastně barvou, která se hodí do těchto energií znamení střelce, tak to je vždycky žlutá, oranžová, bílá, z kamenů třeba kalcit nebo achát, z vůní třeba kananga a nebo geránium a živnou kvalitou těchto dnů je bílkovině ovocná kvalita. Milí přátelé, já vám přeji, aby tyto květnové dny byly pro vás šťastné, plné porozumění, lásky a také chuti do života, chuti do změn a abychom se potkali i příště v dobré náladě a konstelaci. Děkuji za pozornost a mějte se pěkně. Naschledanou.